Beňa se tam pustil rychlejkání, no. Jako je koncentrovaný, on si k tomu lehne. Systematicky nežá. A ten byl taky, jo, takovej... Taky tak přesně takhle jako, no. Spíš tak jako kliďák a... Pohodák a... A ten půjde do toho chlínska. No, pak by se taky rozjede, no. Taky nechtějí na okresu, no.